Bahna 2016, jubilejní ročník, již pátý pro jednotky Delforce, kdy jsme se účastnili největší ukázky soudobé historické vojenské válečné techniky zde na tankové střelnici v prostoru Brdy. Přivítali jsme zde 50 000 návštěvníků z řad veřejnosti a 200 registrovaných zákazníků Dell. Musím říct, že největší zájem byl, jak jsme očekávali, o naši Game Zónu, kde na počítačích Alienware si děti mohly zahrát nejposlednější hry v oblasti herních simulátorů, válečných simulátorů. Byla to opět vděčná ukázka, protože, jak můžeme potvrdit, tak nebyli jsme schopni děti ani od toho odtrhnout. Další velmi žádanou dynamickou ukázkou bylo předvádění armádních notebooků Latitude Rugged, které jsou určený pro používání v náročných podmínkách, a jak tady můžete vidět, tak toto prostředí k tomu plně vybízí a opět ukázka, která lidi přitáhla, ukazovala Dell jako výrobce techniky pro různé druhy použití. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se tady starali o provoz tohoto našeho basecampu. Musím říct, že podmínky byly velmi náročné, protože tady byla velmi vysoká teplota, ve stanu dosahovala teplota 40 stupňů ve stínu, což podmínky nebyly zrovna příjemné, ale tak už to víceméně bývá. Takže děkuji všem za perfektní realizaci této akce a chtěl bych pozdravit všechny návštěvníky, kteří tady byli. Bylo tady registrováno 200 Dell zákazníků a, jak už jsem říkal, tady široká veřejnost, která tady navštívila tu akci v počtu 50 000, tak velká část těchto účastníků taky navštívila náš stan a mohli se seznámit s tím, co tady my jako Dell nabízíme pro český trh. Takže díky a třeba zase někdy za rok na shledanou na Bahně.